Zdravím vás, vážení diváci a vzácní odběratelé. Stále si píšete o komentované videa. Včera se mě jeden kolega ptal, jak se nastavuje tady teplota a klimatizace u tuto typu vozu. Takže začneme tím videem, snad bude zajímavý. Když si zadáš, aby ti to automaticky udržovalo teplotu v kabině řidiče, tak tady si zadáváš tu teplotu, kterou si navolíš, jakou chceš. Stejně tak můžeš ovlivnit, ale minimálně, teplotu do salonu, neboli do prostoru pro cestující, ale můžeš to ovlivnit jenom v minimálním rozhraní, je to z důvodu, aby nebyly přetopeny ty salony a lidem nebylo špatně, tak jak to bylo ve starších typech autobusů. Tady proto, aby se ti to udržovalo automaticky, musí zadat tohle auto. Ventilátor se spustí podle toho, jak je potřeba. Tady si měníš nastavení teploty toho vzduchu, to znamená studený, teplejší, úplně nejteplejší. Je dobrý to mít taky na tom auto, ať si to ten autobus dělá sám. Pokavať, by ti to do kabiny nestačilo a byla ti stále zima, vypneš tadyhle to auto a pustíš si klasicky samostatný větrák, který můžeš dát úplně na maximum a fakt tady budeš mít potom saunu a stačí ti to musí. To samý pro cestující. Máme dokonce, myslím, i nařízeno mít tam to auto, tak ať si to udržuje podle té přednastavené teploty. Samozřejmě nemusíš dávat auto a můžeš jim to upravit dle potřeby. Tadyhle se je ovládání klimatizace, kterou samozřejmě teď zapínat nebudu, jelikož to nemá smysl, když to mám přeplý, aby to foukalo teplý. Mohu říct, že obojí je dost výkonný a účinný, takže klimatizace opravdu tady vychladí dost. Stejně tak i pro řidiče je to příjemný. V případě, že prší a máš dost cestujících, který funí, zmáčkej si tohle, oni se spustí ventilátory a vše se přenastaví na okno. Během pár vteřin, je to výborná věc, během pár vteřin máš čistý okno. Tadyhle si měníš klapku, jestli chceš, aby ti vzduch nasával zvenku čerstvě, anebo vnitřní cirkulace vzduchu. Já mám vždycky nastaveno, pokud teda zrovna někde na asfaltu u silnici, aby se to nasávalo zvenku. Další políčko je ovládání, kam ti to má foukat. Takže podle šipek si zajisté poznal, o co tady jde. Já to mám většinou na nohy a na obličej. Tohle je předehříváč, neboli bufík, taková rychlovarná konvice na naftu, která ti ohřívá vodu v případě, když jsou mrazy a tak, ten motor nemá moc šanci se zahřát do provozní teploty, takže zmáčkneš bufík z oranžový, to znamená, že je aktivní, stejně tak jako všechno ostatní, když bude oranžový, je to aktivní. A buď je tady ozubené kolečko, to znamená, že čeká, anebo tady bude plamínek, to znamená, že zrovna spaluje tu naftu a ohřívá tu vodu. Tohle je časovač a další stránku, v té se moc nehrabej, to je jenom nastavení. A v případě, že bys ráno chtěl, aby si přišel do teplého vozu, tak si nastavíš, že se má spustit ten bufík nebo ten předehřívač. No, tak to je tak nějak všechno. Snad ti to pomůže. A doufám, že vám divákům a hlavně odběratelům se video líbilo. Otázek máte dost, takže v případě pozitivního ohlasu natočíme další. Za každý like a odběr jsme rádi, jelikož je to dost motivační. Takže případně u dalšího videa čus bus.